Ahoj, děti! V Matýskově matematice budeme dnes probírat stranu nadepsanou 7, plný čtverec, a začneme prvním cvičením. Otevírám, čtete zadání, to je jednoduché, napiš a počítej. Takže budete opisovat příklady, zkusíme si to u toho prvního. 7 minus. Dvě rovná se, tak pokud to nevíte z hlavy, vezmete si dopočítadlo a jak se to na něm znázorní. Sedm, Matýsek ukáže na sedmičku, minus 2, to znamená 2, ubereme odzadu, takhle zakrejeme a tady ta mezera, kam se vejde přesně 5. Je výsledek. Takže 7 minus 2 rovná se 5. No a kdyby náhodou někdo neměl do a také to nevěděl, může si pomoci kolečky. Takže 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je tady minus, je tady bez a bez nám bere, takže bere odzadu 2 jedno škrtnu, druhé škrtnu a zůstalo mi tady pět koleček, 7 minus 2 rovná se 5. Tak, nápovědy máte, já si myslím, že to není těžké cvičení, prosím přerušte si video a za chvíli, až to budete mít hotové, porovnáme svoje řešení. Tak jdeme na to, otevřu řešení a přečtu výsledky nebo celé příklady s výsledky. 7 minus 2 rovná se 5, 6 minus 5 rovná se 1, 3 minus 3 rovná se 0, 7 minus 7 rovná se 0, druhý sloupeček 4 minus 2 rovná se 2, 7 minus 1 rovná se 6, 6 minus 4 rovná se 2 a 7 minus 6 rovná se 1. Máte to taky tak? porovnali jste si svoje řešení, no tak jestli ano, tak já si myslím, že už začínáte dobře umět očítání do sedmi.